80. A takhle? Jo, a tady pan. Na stavu B se připravuje obora ve složení Kuba, Radka, Karolina, Katka, Tereska. Ale nefilmuj, nebo tím do vody. Se připravuje Kožlany B. Kožlany B a to je... Jiří, teď Aja, Ondra, Jára, Míra, Miky. No, tak tam čas. Tak, může startovat. Kuba až na trojka. Družstvo obory připraveno na startovní čáře. Obory B je 37-40. 37-40.